pytanie posadnictwujemy, co ukazuje elektronika, co ukazuje oficjalnie udaje. Byliśmy w takim chwili przysterowani, że Michał Borok osudu Martina Víně. Matěje van der Poel. Je to opravdu dobrá cyklistická podívaná na toto závodňácké profi dílo. Totéž se dá říci o muži v sedle hlubého stroje. Lars van den Haar, rovněž dívání se jeho projev. Měli jsme hned na výskoky přes překážku Matěje van der Poel a podívejte se, Lars volí jinou šanci zdolání překážek, která se líčí, že v podstatě vůbec. Optimistic signs from the performance of the Cavoge, who took his skills from the Czech Cup to Belgium, and now he's riding against the Belgian riders. Dámy a pánové, věřte, že je příjemně sledovat. A tady je teď na cílovém prostoru závodník, který jede v podstatě na třetím místě, startovní číslo 8, ano, to je Lars Svek, muž, kterého také známe z popření světových výsledkových listin, ale tady je ta početná skupina, ve které nepřehledneme naši trikoloru, naši reprezentaci. Je, Matěje, odražený nouček, legendárního, Helmuta Fulmura, dokázal. Lars Walsmar, znáte ho vlastně, 15. tady byl znovu pakový na dobrém postu mistrovství světa.